Má linka policie Praha. Dobrý den. Já bych jenom chtěl, že byste mohli vyřídit dvěma policistům, kteří nás dneska vezli k porodu a pomohli nám projet Prahou, že byste jim mohli vyřídit naše poděkování a vzkázat jim, že se nám narodili hodinu, které nám tam dovezli. A že mu budeme celý život vyprávět, že jel do porodnice za spojitelní houkačce. Tak jo, děkujeme. Děkujeme moc krát ještě jednou. Díky moc. Díky, naschle. Naschle, no.